Já vám musím říct, že si nepamatuju, jak se ta hra hraje. Vím, že jenom mám být ticho, když je tma, což je pro mě docela těžký. Budeme kreslit, ne? Nejdeme kreslit, Nejdeme už nás kreslit, 9, ne? ne? Jak to, že nejdem kreslit? Oni teďka po všichni odešli. A few moments later. No ale čo sa deje? Prečo nejsme v hre už akože? Je přesně tak. Poslouchejte Dušana, on je moudrý. Já nevím, já čekám, až domluvíte, protože já jsem začal a v ten moment začal mluvit 10 lidí přes sebe, tak já Tak čekám. stačí říct, Honzo, musíš to Já počkám, hodně, nespěchám. Broje jak učitelka, ty vole, 2 hodiny. Já počkám. One eternity later. Tak, můžem? Můžem. Takže vás všechny zdravím u tohoto momentu. Dnes jsme tedy v této sestavě, jestli se chcete zase všichni nějak pozdravit. Já bych dal představení od zhora, to znamená Melichar začne, může říct, co má na srdci a jdeme potom hrát. Mám rád, nejradši mám misionáře, rád se dívám holkám do očí. Jako Melichare, ty jsi mě úplně zebral jako můj spotlight. Jako ahoj, já jsem Štěpa, bojím se míčových her. Ale není to na mě vidět. Vybitej! Two 2,000 years later. No bude Tak, kdo bude starosta první hru? Začneme od frajera, abychom začali na vysoké notě a pak to půjde dolů. No. Môžeš si to aj tak vyložiť, hej. Jenom tak pro ty, co jako úplně neví, jak hlasovat, jak se to dělá. Jo. Klikneš na domeček. No. Pak jsem to udělal. Divo. Dobrou. Dži. Nevíte, co ten můj pajdulák dělá? Můžete mi nějak rychle říct, jak se ta hra hraje, jenom tak jako, pojďte mi to rychle napsat, jo? Jestli byste byli tak hodní, abych jako věděl. Dal jsem očičko sem. Ještě někdo jde ke mně. Proč se to stalo? Tam někdo přišel normálně a vzal mi jakože, a bylo. Tak, dobré ráno. Já tam nejsem. Dobré ráno. Dobré ráno. Vesničko, lovec, Aha. neboli pastičkář. A Štěpán. Já jsem normálně, a bylo. Pozorovatel. Ty vole. Byl zabit při pozorování. Já jsem tam jako duch. Takže, klasicky prosím držme se mezerníků, zároveň toho, že se mutnete hnedka po tom, co začne noc, nebo umřete, to je klasika pravidlo. Jinak já teda začnu hnedka zleva, ať tě nečeká, řekni mi to, co se dělo zajímavého. Moju rolu využijem neskôr. Proč má Herdin 3 hlasy? Fakt. No proč má Herdin 3 hlasy? Chci poukázat. Nedávejte mu voty, ale vy jste blázni, fakt. No já už jsem divné, ale kuk, ty vole. Ne, vy. Tak to je GG, no. Proč Herdiu? Já bych ještě než ho odvolte, já bych chtěl říct, že u mě byl Go. A já jsem ho Já trefil. bych rád řekl, že já jsem ten poslední, co ještě nedal vote, až budete potom třeba mě podezřívat nebo něco, tak jsem jediný, kdo Pavlovi vote nedal, jo? Takže... Počkej, tak ale tak to dokáž, tak hodejte, počkej to. I ty, Alkane. Tak jo, Pavlovi. Společnost, tak jsem to. Počkej, fakt, že jo? Počkej, jak to? Tak ho někdo vyhlásil. Co? Já si to dal sobě. Já si to dal sobě. Hajze, daj mě bod. Je nás Proč? 8, Ještě, já bych chtěl ještě mluvit. Kdo mě hlasoval? No dám ho potom, já ti řeknu, ještě stojí to na mě si čeká. Já bych jako rád něco ještě vydedikoval. Alkan, ne, sorry, Miken. Někdo mi sice říkal, Co že jsi je dělal? simulátor kamen. No já jsem dával barvu a trefil jsem to u chlapa, který ke mně šel domů. Nebudu ho prozrazovat pro jeho bezpečnost, ale je to Go. Dával barvu, co to znamená? Jakou barvu? No jsem tracker. Ty jsi kokot. Tracker? Tak, ale ty s těma bude po půl ráno asi. No bude. Počkej, co? Dával barvu jako tracker. No jasně, protože vidíš kroky potom. Ano. No a viděl jsi někoho kroky? Ano, viděl. No a Ale koho? neřeknu koho, protože vím, že šel ke mně. Já ale vůbec neposlouchám. Měl bych, že? Alkan, rychle, co si Já jsem šel Jsi zkontrolovat bych měl Herdiu poslouchat. a A, je tam A nešel jsi mu třeba vyřvat před barák nebo tak Dobré, je něco. to kápo. To byl Kapes určitě. Ten Ale proč bych to dělal? Kámo, ale kdo takhle vyvoutil toho? Že kápo bol... A proč jste mu dali vouty? Já nevím To je vůbec. Pan klasika, elementu! keď nieko...
A je to. Takže tady jako s kamarádama teďka tak jako si hrajeme, že hrajeme 6 vteřin a oni mě tam jakože zabijou a já pak mám být 1,5 hodiny ticho. To je fantastická hra. Doufám, že neudělám nějakou jako strategickou chybu třeba, že bych třeba hrál špatně nějak jako. To by mě vážně mrzelo. A vlastně Dušan to taky tady jako tak spínká tady celou dobu. Krásné dobré ráno. No, fantasticky dobrý ráno, co třeba vzpomenout na zesnulé. A oni jakože argumentujou, ale jako... Já to asi můžu říct, Já vůbec nevím. protože... Jestli teďka vyhodějí kapesníka, tak nakreslím Yetiho na skateboardu. A co kdyby si nakreslil tu hru? Že bychom to jako nakreslil sami. Že mám jako nakreslit třeba Hajzeta, jako že bych nakreslil. A kreslíme tady, to se kreslit aspoň. Jo, když jsme zemřeli. Já si nemyslím, že to je on, ale furt píče na mě. To není, dneska to je. Tak. Jsme zemřeli, jak co budeme jinýho dělat. Oni už zaspijou. Pupík, my kreslíme. Tak, ono to půjde. Tak, jdem na to. Charakter svých oblíbených kamarádů, kteří tě pozvali na herní večer. Škoda plýtvat ingoustem. Jo, škoda plýtvat ingoustem. Už jsou zhruba si aspoň poslouchat, jo. Tak, on má to lízátko na hlavě. No. Musím nakreslit s lízátkem na hlavě. Takže Alkan to je. Ne, Jo, je to Alkan Flygun, no. Je to Alkan Flygun. Ne, Flygun to... já to Počkej, fakt ale- nejsem, chlapi. OK, tak kteří dva to... Počkej, kdo je dobrý? Já si musím vydedukovat, kdo je dobrý. Hajzet neřekl vůbec nic, je to 100 pro Hajzet, Jo. protože by jinak mluvil a Jo. řešil by to víc. Vždycky mluví. Takže je to Hajzet. Jak vždycky. Takže je to Hajzet a Melichar. Všimněte si, že vždycky, když Ne, Hajzet a Mikem. Melichar mluví Co? hodně, tak to je. Melichar. Oni mě totiž dostali proto, že ví, že to hned poznám. Tak mě radši dostali, to je jasný. To je jasný. Nic nedělo. Tam se nic Já jsem si nedělo. tím úplně jistý. U Hajzeta. Já jsem si úplně jistý, že to tak je. A nic jsem neviděl. No tam se mohl nic vidět, tam se nic nedělo. Alkane, takže ty jsi pozorovatel a Jo. to znamená, že nikdo u Hajzeta nebyl. No, Ne. však říkám. Nic To je se nedělo. pravda, no já jsem myslel, že jsi stopař a on nikdy Jo, nebyl. já si to Dobré, osobně víme. myslím, že tak bude. Co? No nic, hele Honzo, voutni tady Počkej, Melichara. pozorovatel Ten je co? jasnej. No, já si furt myslím, že to je Alkan s Melicharem. No, abych dal Je, to je do Melichara. prdele, herci. Já Jako to sedím jako daleko. teď dám Taky Melichara, kreslím víc ale protáhl myslím si, ty. že to je i Jo? Alkan. Budeme poslouchat, se dívat, jak to. Ještě bych vám nějak mohl ukázat to, co se děje na obrazce. Počkejte, já to mám vymýšlený. Jo, že se budeme na to dívat v rohu. Jo? Budeme se dívat v rohu, jak to tam jako funguje, aby nám nic nechyblo. To je Rumbako, ne, to je to, co má tam Hajzet. Jo, koukej, on teďka tam přijde, no oni ho asi vyhodili. Tak, Alkane, Takže on tam já se není. ti přiznám, protože vím, že ty seš ten dobrý. Já jsem kouzelník, zabil jsem Hajzeta, měl jsem štít a Miken mi chtěl zabít. Takže to je Mikena a vydal jsem. Jo, koukej na to. Je, začne. Tady je to Jo, budeme to sledovat. A máme to. Je to perfektní, jo. Tak. Počkej, to už je hotové? To byla fantastická hra, já jsem se skvěle bavil. Budou všechny takový? Já doufám, že všechny nebudou Áno, veď takový. ty si nesta, ja sa tu o tom bavím, že ja som ti nabarvil nohy a ty si nikam nešiel, a ty si v ten tú noc bol u kapestíka, no. To je halus, to je halus. Kámo, doufám, že každá hra bude taková, jak tahle, to bylo Já super. taky v to doufám, byla fantastická. Se mnou budeš zase Dáme ještě, doufám, že jednu ještě dáme, jo. Já bych si ještě zahrál. Doufám, že ještě aspoň jednu teda dáme, ty Ale vole. Herdin Já to bych si není. ještě zahrál. Startuju! Nešaj na mě. No, ty už si ho aktivoval. Mně
Mně se nechce moc hrát sociálně dedukční hry, vole, že vypadnu ještě předtím, než vůbec otevřu hubu. Chlape, ty jsi byl sásal, ty jsi nic neříkal. Okamžitě mu dajte. Já jsem byl hodnej, že? Já jsem zvládl. To je jasné. Pavlovino, jistě. Ano. Já jsem hlasoval sám pro sebe, já to přiznám. Nice. Já jsem chtěl mít aspoň nějaký jakože zápis v této hře. Chápem. Mně to Máme stačí. 2 modré, 1 červený, jo, teda. Můj první detektiv bude vyhodit kapesníka, buď to je červený, anebo s nima spolupracuje. Dobrou, hoši, dobrou. Je potřebu trochu radit, abyste mi radili, jako jak to mám hrát. Vůbec nevím, jak se tady tenhle ten s tou rukou jako hraje. Nemám nejmenší tušení. Až umřu, tak budeme zase kreslit, jo? Hele, někam jdu. Tam jako podíval. Dobře, on se tam podíval. Nevíte, co to jako ukázalo, že to jako jsem se tam podíval. Tak to dobré ráno. Guten Morgen. Dobrý den. Co jsi zjistil, Flav? Já jsem zjistil něco. No, Na koho jsi ukazoval? Já jsem teďka nevěděl. Na Flygana. Já jsem ukazoval na Flygana a vím, jaký je Flygun. Vím to. A jaký je? No, možná bych to neříkal, jsou 2 modrý, může být 2 kouzelník. modří, no, může být magič. Jo, může být magič, Tak, na to Pavle, opatrně. víme se toho. A je zlý nebo hodný? A proč to chceš vědět zrovna ty? Neříkej ani to, no jako kdyby byl zlej, tak to asi řekneš. Kdybych byl zlej, Povedz, už to říká asi, no. Já se zeptám Flygana, jestli to můžu Halo, říct. starosta! Dobrý, v pohodě. Já Vole, jsem byl Flafe, muted. vůbec se ho Já jsem neptej, byl normálně muted. řekni, Já jestli je začnu červený, u sebe, zelený nebo ano. modrý. Dobrý starosta mluví. Začnu u sebe, já jsem chtěl jít ke kapesníkovi, dělat dedukční věci. Nedostal jsem se tam, protože mě zavřel policajt. Filipe, teď ty. Takže jestli umřu další kolo, tak je vrah, jo? Jenom bych chtěl říct, že si tady kompenzuje last hru. Já jsem byl za Pavlem. No teď tě vrahové Vy určitě se takhle navštíví, aby tam navštěvujete, mě jo? hodili, takže krása. Ja som bol u Kapa, nepoviem presne, čo som robil, ale potom ku Drž mne došlo niekto. mezerník, Duško, prosím. My A- nejsme jistí, kdo mluví. Pardon, Herdin, dobre? No, Jak tam hodil Dobré, Duša na hlas. Já se ho trochu bojím. dobre, vieš čo, Flagan, choď ty, to nemá význam. Ne, to má význam, řekni, co jsi dělal. Dušane. Ano, Honzo, ty už nejsi starosta. Medzerník do p***e. No, tak ja som bol u kapečníka, nič som tam nezistil nejaké závažné a potom niekto bol u mňa a je to úplný goat. Tiež nepoviem nič ďalšie. Dobře. Melichare? No, já jsem dobrák a jakožto dobrák jsem byl u tebe, Pavle. Jo, dobře, rozumím, OK, paráda, Honzo? Já jsem byl doma, já jsem neopustil dům. Nikdo u mě nebyl, pokud jsem si... Ne, nikdo u mě nebyl. Dobře, ani Honza byl doma, Ty hezký. jsi neopustil dům, Pastatoro? Honzo? Bol som pozrieť cez sklon Nestovi, viac nepoviem. Dobrá, Nesto? Ja som bol vonku u suseda a pohode. Dobře, Miken? Ty jsi, Honzo, fakt byl doma? No, fakt byl, no. A proč mi tady stopy ukazují, že jsi byl někde jinde? Kámo. Nebyl jsem nikde. Vás Miken stopár prostě. Ne, já trolím, Dobrý, ale tady máme první- chtěl jsem jenom aha. říct, ne, já trolím, já jsem ho chtěl jenom jako vyschýzovat, jestli náhodou se jako cukne nebo něco. Nevyschýzol si, protože jsem byl doma, takže... No právě, já kdyby zlhal, víš, Bomberman. tak se rozklepal nebo něco, Krása, půl ale minuty, honem, kde jsi byl? já jsem byl někde a zastavil jsem vraždu, to jenom chci říct, to je všechno, co řeknu. Okay. Dobře, Proč hlasujete, Herdin? Alkan? Protože zase Pavel vyhlasovaný. Přestaňte o tom mluvit, přestaňte o tom mluvit. Já jsem zůstal doma, já jsem byl doma, protože Dobrá. mám na to schopnost. Dobrá, Hajzet, Alkan byli doma. Flafe, co jsi zjistil o Melicharovi, je hodná role nebo ne? Já jsem byl u Melichara a samozřejmě mě překvapil. Podle mě jakože Melíšek je hodnej, tak jako vždycky známe. Jo, takže Stop! Dobrou. Okay. oni mě teď zabijou. Vrah jde po mně, protože budu mít strach, že ho odhalím. 100% jde po mně. Tady konec hry. Já jsem chtěl získat imunitu, ale je po mně. My to víme všichni, že? My to všichni víme. Protože se šlo spát, tak proto jsem nemohl domluvit. Koukni se na to, teď se přijde a jde po mně. Stalo se. Koukni, a jdu. Jak to? On More, říká, že kuchnu, zachránil tam život, zamezil killu. Minulou noc, teďka už zamezil, nabarvil si na sebe terč. Bohužel, -1 doktor. Začnu u sebe, tentokrát jsem chtěl dělat dedukční práce k Alkanovi, kde jsem se chytil do pasti. Takže opět velký Filipe si na řadě. Já jsem byl u Flafa dneska večer. Dobře, Dušan? No, iba k tomu by som povedal, že padol jeden kill a Herdin bol zastavený pascov Alkana. Necháme toto iba tak, aby to ako každý Máme jednoho vraha. Vložil taky ano. No, počkej, nemáme jenom jednou, může být modrý. Môže byť modrý vrah Už ešte. jsi zabíjel snad. No jo, ale tak to je většinou seriák anebo zloděj, ne? A to ti dám No, neznámý. modrý vrah by byl otazníček, teďka zabil No. červený. No, No, na- Nebo kouzelník, Dobré, No ale Dominik neřekl nic, co je, že jo, takže... No právě. Dominik Byla řekl, že rano. zamezil To kouzelník killu, být což nemohl. Killerovi došlo, že, Jo, jako, tak že když jo. ten kill Působím nepadl, chytře, já tak jsem tak jako
jako... Nevravil, že byl Unestu, on nevravil, že zamezil kill. Kouzelník být nemůže. Vravil, že byl Unestu. Zdalo se mi to jako moudrý řečení, jo? Tak jsem to A Niken říkal, že zastavil kill, já jsem si právě říkal, že jsem to blbě pamatoval. Tak to je zajímavý, že to trefil tak. Neříkal Miken, že zastavil killera? Tiše, kde byl Melikar? Jo, další věc jsem zkusil říct chytře. Chce se někdo přiznat k tomu, že je třeba modrej jakýkoliv, nebo něco, od čeho se odpíchnem? Chce se někdo přiznat, že je někdo červený? Ty vole, buď Dobrý, Alkan, nebyl Alkan. Já jsem byl doma a u mě byli dva Já lidi. nevěřím Jeden byl Nestovi. fakt dobrý, takže děkuju. Ne, Miken, nerozprávaj. Aha, Flav. A proč Filip říkal, že byl u mě, když u mě nikdo nebyl? Já To jsem u tebe byl, nevidíš, chlape. kde jsi byl, Flafe? Já jsem byl doma, protože jsem zapomněl na něco kliknout. Koho trapnem? Klasika, dobrý, no, tak Jenom rád bych řekl, že nevíme vůbec nic, jo, jenom tak. Tady ta noc je jako k čemu dobrá. Jenom tak jako, aby to tomu dalo jako dynamiku asi. Pravděpodobně. Teďka je ten segment, kdy se po sobě budeme hulákat. Dobrý den. Dobrý den. Dobré ránko. Dobré ráno. Dobré ráno. Ale Ajajaj. já bych... sorry, že teďka začnu jako to, jo, do toho kecat, Pavle, jenom já bych být váma hodně rychle začal vybírat, kdo půjde ven, nebo kdo je sus, protože je divný, že tady padá kill po jednom, takže... Protože jenom jeden killer, je jenom jeden no to killer. jo, ale to znamená, že není sériák, to znamená, že není pravděpodobně ani týv, což znamená, že tady bude dost pravděpodobně bomber. Takže jako než tady vybouchne celá vesnice, chtělo by to někoho vybrat. To je rozhodně dobrý nápad. Dobrý, já začnu, můžu potvrdit, že Nesta je pastičkář. No, počkaj. Herdin. U teba pred domom někdo zastavil pascou někoho, hej? To nevím, jako kdo se chytne před mým barákem do pasti, to se já nedozvím. Já se jenom dozvím, co vyšlápnu já před jakým barákem, ale tentokrát jsem nic nevyšlápl a proklepl jsem si Nestu a je to pastičkář. Jo, já jsem teda začal od Pavla na Flafa, teď jsem měl směr Alkán a šlápl jsem do trapky nahoře. A ty čo si Jedna robil? trapka, dobře, Dušan. Ale počkej, No, a já ty čo jsem tam, bol- čo si robil tam? Co ti nemůžu říct, byl jsem tam prostě. Kabezíku, co jsi zjistil za info? Počkej, kdo byl u Nechci Nesty? to líkovat, nechci to líkovat. Jak, Proč že nám to potrebujeme nechceš info, ale říct? Jak my Dobre, potrebujeme kámo, já info to teraz. řeknu, ale zabije mě někdo a... Pavle, ty říkáš, že jsi byl u Nesty? No? Já jsem tam měl trapu. Jak jsi tam mohl být? Taky vyšlápl aj, někdo aj, jiný. aj. Miken, ty si možno Blazem. Jakože dva lidi si rozhodli zrovna jít k Nestovi večer. Ne, nikdy nevyšlapl, já jsem tam dal trapu a nikdy nevyšlapnul. Takže buď No jsem tak to magor, jsem blázen, nebo ty seš blázen. No dobre, takže počúvaj ma blázni, ale my kapesníka, to čo si zistil za info mi povedz. Ty si bol u Dobré, troch kámo, ľudí. jestli mě někdo zaje, jsem Dobre, healer. dobre. Šel jsem teď k Alkanovi. Vyhealoval jsem Alkana, takzvaně dokud jsem Alkan. nešlapl do trapy. Alka, nemůžeš to potvrdit? Nikdo u mě v baráku nebyl, ale je to dost možná, protože šláp do té No tak to je kec. Jo, No a dal někdo, Jenom skrneme si to, jo? Počúvaj, Skrneme. trapoval Nechte niekto mě- Alkana? Ja som Přesně netrapoval tak. Alkana. Ja som netrapoval Alkana. já taky ne. Dobré, kámo, No. tak super. Já no, bych si jenom rád A skrnul mě to, minulý že kolo se taky tady... nikdo nehýloval. Pojďme kolo, prosím. Boutrák, Bráško, healoval jsem Kecáš, první no. kolo Herdina, Flafa a Alkana. Jasně, To mě kámo. nikdo nebyl. Vyhyluj U svého mě taky nikdo nebyl. Vyhyluj své lží, Filipe. Kámo, Kápo. já jsem na vás bombu všechny. Jsem terorista, kámo, to. Čo? Nice, Dobre. máme ho, let's go. Tak to pozor, kamarád, lebo ty si na inej platforme. Bombardér, kamaráde. Víte, dobrý kol. Well play. A ten můj paďulák už teďka nemůže nikam jít, jako jednou jsem zjistil, jako že Flygun a to je všechno. A on už jako nemůže nic jako lepšího udělat. To je fantasticky. Takže teďka tady stojím a čekám, než mě někdo jako dostane. Ahoj. Ajajaj. Tak můžu se ujmout Co? Tak to Počkej, ti- co? Počkej, ako neznámy ty Jak jebli. neznámá teď? Takže je tu ještě jeden modrý Ok, killer, počkej, co tak má to čumat znamená, kiláčku. to je buď Tak je to Thief, pis- moment, to znamená druhý modrej, buď je to Thief, nebo to je sériový, který začal zabíjet až teď, a nebo to je červený, který si zametl a potom ho zabil. Poslouchejte mě, Počujeme. víš co? Hele, já už tě nenechám mluvit vůbec, Honzo. Ty Ty jsi jakože- první target vždycky, když nejseš killer, tak tě chcou lidi zabít, protože ti to docela jde v té hře. Já To jsem není tam pravda. dával taká 2K trapu a buď jsem blázen, a nikdo po tobě nešel, U mě nikdo nebo tě nebyl. někdo musel healovat, A mě- a nebo ale Ne, seš u mě nikdo killer. nebyl, ale A já mě nemám aj- aktivní počkej, roli,
ale hlavne Hajzel furt rozpráva pred ešte herdinom, je to chápeš? tak. A non-stop Já mu normálně hneď Tak první když začíná. nemluvím, tak OK, dost. Když jsem minulou hru skoro nic neříkal, tak mě Melichar nadával, že nemluvím a že se nezapojuju do hry, když jsem sus. A Ne, teďka já se když omlouvám, mluvím, to tak je jsem taky sus, metagaming. že mluvím moc. Počkej, to je To byl metagaming. hlavní target. Doslova se mi ještě řekl, že je bomber, že musí někoho vyvoutit a byl bomber, co máte za problém No se jasně, mnou? abys neprohrál. Jak abych neprohrál? Ale akože Aby si prejzoval si náš play, že yes, vy ste dobrí porci, dobrý Jako bol. já si myslím, Já že jsem jako Honza neprejzoval to vás, je... já jsem prejzoval Dobre, sebe, že jsem to každopádne- řekl dobře. Nie, dobre, Ale pojďte každopádne sme sa pojďte prejzoval hlasovat. Info, Pojďte hlasovat. Info. Myslím taky. Nie hlasovať, nemáme info. Akože Máme, no. Domienka je tam, ale info nemáme. Ale já mu Kto má nevěřím, nejaké info? no. Já mu taky nevěřím. Ne, dobře, Duke. já utvrdím, Duke nechte mě mluvit, nechte mě mluvit, já utvrdím Mikena. Já jsem byl zloděj, kuchnul jsem Herdiu. Vidím, že Herdia prověřil nějaký lidi a můžu potvrdit, že Miken není žádný blázen a proto mu dávám za pravdu. Mikene, ty seš pastičkář? Jsem. A Nesto, ty seš co? No pastičkář je taky, no. OK, no tak vám domů věřím. Myslím si, že to fakt bude hajzet. OK, Dobré, můžeme Duke někdo odpovědět na otázku, Duke jak, Duke co znamená, že Herdin prozkoumal, jak to jako víš, nebo co to meleš? Tak asi to se ukáže v těch historii A akcí, Duke- ne, já- Alkane, nebo? A Duke Games? Já jsem převzal jeho roli. Nemôžem Nesta, není priestor. No a to, že si Mám převzal povedz, jak roli, info, ale znamená, Dušan že ji info. nemůžeš použít. Nemám info, Ale kámo, ja mám som ti dal jakoby pasu ty predom, lebo informace, tebe. který měl Potom. Herdia. Počkej, ty jsi taky pastičkář, Dušané? Jo, ja som zastavil pred Alkanovým barákom prvý kill, čo bol. A potom ešte na Herdina som dal jednu Dobre. pascu na barák. No Tak tomu ale- Dobre, Alkan je modrý, Kámo, takže ja som Flav, zelený. ale To je Flav, a nervy. počúvaj, A už teraz není, on je, už to no ukradol. a Flav je Flav. praskač, takže čo? Však on hneď tak prvé kolo hajze. praskal Flygana. No, No tak to musí být Hajzel. Já to asi ztratím. Co říkal ten Alkan, to nedává smysl! Alkane, přijel na to, jsi genius. Ale Alkan sa priznal, že je modrý. Je to! Yes, ty vole, já to věděl. Jeba. dobrá práce. Chlapi, tak to je crazy, víte proč, to jsme doteď nevěděli. On zloděj vezme i ty informace od vyšetřovatele. Kámo, to slyším poprvé, co to bylo za dedukci. Já bych se jako do toho rád zapojil, jo? Ale jakože... Viděl jsem jenom Nestu. Jo, viděl jsem Jsi Já Mekena. jsem jako jednou šel zabil k někomu Pavla a viděl a ten si pak to, jak umřel, byl to bylo naskoumaný. Jo, to ale celý. jednoho. Já bych jako rád do toho jako proniknul. Ale nic, já prostě ráno stávám, večer jdu spát. To já vůbec nevím. To je tady. všechno, v čem ta hra funguje pro mě. Večer jdu spát, ráno vstanu a pak stojím v kruhu.